část mrtvého řidiče. A co víc, zřejmě to nebylo poprvé. Za zasazené odsuzuje. Trest odnětí svobody dává 8 měsíců. Tento rozsudek teď už bývalý policista rozhodně nečekal. Nečekal, že by se někdy mohlo přijít na to, že vzal po smrtelné nehodě něco z místa, které ohledával, kde není žalobce, není soudce. To se ale přepočítal. Podle soudu odcizil loni 11. července tento mobilní telefon. Ten měl v té době používat mladík, který nepřežil havárii u Nemošic na Pardubicku. V té době, když jsem pracoval v policii, můj příjem byl kolem 30-35 tisíc korun. A já prostě v 19 letech služby nebudu odcizovat nebo krást někomu, ať komukoliv, mobilní telefon. Ani tento argument ale soud nepřesvědčil. Policisté totiž svému bývalému kolegovi podle výpisu od operátorů dokázali, že ho právě on po nehodě používal, pak ho na internetu prodal. Kupujícímu se ale brzy ozvali kriminalisté s tím, že usvědčují svého kolegu z krádeže. Potom při bližším rozhovoru mi řekli, že pan policajt samozřejmě, když to tak řeknu, okrádal při dopravních nehodách, při smrtelných dopravních nehodách tady ty majitele těchto telefonů. Obhájce policistů, který okradl mrtvého, bránil s tím, že výpisy operátorů už nemohou být brány jako důkaz. V době dokazování to ale podle soudu ještě šlo. I ve světle nálezu ústavního soudu s přihlédnutím ke konkrétním okolnostem daného případu lze tyto výpisy využít. Obhájce se na místě proti verdiktu odvolal a tak se případem bude zabývat ještě soud krajský. Bohumil Job, televize Prima.